ahojte lidičky, takže vítejte u nového videa. Jo, dneska máme nakupované jídla, pak jsem štekl na druhý díl, kde budou bílé a šedé. Jo, já teďka mám modré, a ty? A já mám červené barvy. Já mám jedno pití Já taky. a dva sladkosti. A já mám zase 2 slané jídla. Takže můžeme se rovnou pustit. Takže já bych radši začala jídla. Jo. Takže asi by jsem, já nevím, ty bertíčky. A já si vyberu tyhle medvídky. Tak. Dáme si jednu. Takže moje vypadá takhle, jsou takový medvídci. A moje je zase takováhle tyčinka. Takže 3, 2, 1. Já jsem to dala dopředu. Mám to dobré. Mňam. To je to moc dobré. Mňam. Takže výměna. A to je strašně moc dobré. To taky. Ještě mi to zapadlo. Ale já každopádně na takové ty jojo medvídky a tak dále, takové ty bobolky moc nejsem. Ups. Já jsem spíš na takové slané věci. Takže tu máš tyčinku. 3, 2, 1. To je tvrdé. To máš slaný, ale hodně. Já vím. Takové. Naděle. Ale moc nechutná. Takže Já teďka fakt jako nevím. už nevím. Takže jdem si domluvit. Jo. Tak jsme se nějak domluvili. Vyhrál červený tým. Takže teď bych asi za to pití. Takže Já mám Pepsi, nic jiného tam neměli. no, já mám tohoto kofu, jako, já jí mám trochu už málo, no. No jo, takže musíme tím šetřit. Takže otevřeme. 3, 2, 1, teď. To nemá žádné bubliny. Toto je náhodou dobré. Takže tu máš. Vyměníme si to. 3, 2, 1. Fuj. No a toto může rovnou přijít Strašně dobré. Toto může přijít do koše. Ukážu si to sám, takže jaký tým asi vyhrál? Asi fakt ten tvůj. Takže já mám 1 bod a ty? Já mám taky 1. Jo, takže jdeme teďka na poslední jídlo. A já si mám tady tyhle ty dubetky. A já tady mám tohleto Haribo Happy Cola. Takže ty moje. Moje vypadá takhle. A to moje vypadá takhle. Jo, jsou to takové Happy Coly. No a každopádně Takže 3, 2, 1. No, to je ale dobré, no. To bylo strašně tvrdé, to nějaký špenet, košení, nevím. Co? Takže si to takhle vyměníme. To bylo hnusný strašně. Takže tu máš tu dubetku. Tady Máme máme to to. pěkně. 3, 2, 1. To je tvrdé. Mňam. To nejde překosat. Je to úplně dobrý tohleto. Můžeš těnu? Ne. Každopádně asi vyhrálo modré jídlo. Já mám 2 body. A já 1. A teď vám ukážeme našeho maskota. Jo. Takže toto je náš maskot. To je můj králíček, ňufíček. Takže ňufíčko, můžeš se s nima rozloučit. Wow. Můžeš se s nima rozloučit. To To se znamenalo ano. On je celý z vás nadšený. A dělal to papa. Takže ňufíčko, tebe uděláme zase prostor. No a jinak
Samozřejmě kupujte merče. Jo, tyhle ty mikiny, zezadu máte tohodle. A já tam mám tohoto tričko. Kdybyste chtěli chodit na besky, tak dostanete tohoto triko. A nebo i od nás. A nebo kalhoty, boty, tenisky na fotbal. Různé náramky, šperky, různé, jo, pro vás. Pro holky různě, takže. A kapuci. No, takže mějte se a všechno naše merče a různé potřeby najdete na www.králíček.newfíšíček.cz. Tak papa.